po zápase se Spartou Praha máme mikrofon Zdeňka Rašku, nejlepšího hráče domácích. Zdeňku, jak vnímal výkon svého mužstva dneska? Zase jsme věděli, že to bude hodně o obraně, protože Sparta je kvalitní tým, dobře hraje na míšku a my momentálně nejsme jako v takovém stavu, že bychom mohli hrát otevřený floorball s takovým týmem. Takže viděli jsme, že musíme dobře bránit, čekat na ty breaky, být trpělivý a prostě to ubojovat. Vlastně tým sáhl nebo klub sáhl ke změně trenéra v tom plynulém týdnu proti posledním zápasu. Vnímá jste nějaké změny v té hře, kterou tým předvedl? Změny výrazně ne, protože je to strašně rychlý trenér. Teďka vlastně měl týden, některé hráče teprve poznává, takže ještě zjišťuje tu chemii, kdo jak na čem je. To znamená, my jsme se drželi toho, co umíme. Líbil se mi podle mě zlepšený výkon proti těm Otrokovicím, hlavně v té bojovnosti, takže to bych uvedl jako asi takovou největší změnu. Ty jsi opět předvedl několik výborných zákroků, čím jsi vysloužil vlastně hodnocení nejlepšího hráče utkání, jak vnímal ten svůj výkon, ty mohl bys nějak popsat nějaké situace, kdy se cítil dobře, nebo naopak, co bys ještě třeba zlepšil? Něco mě tam trefilo, někde jsem skočil, tak... Jo, pár dobrých zákroků tam bylo, ale zase tam je strašně důležitý, jak buď když člověk inkasuje gól nebo udělá ten dobrý zákrok, tak furt by v té koncentraci nenechat se uchlácholit tím super zákrokem a furt se na to soustředit, protože ten floorball je hrozně rychlej, hned to vyletí a k čemu je, když tam člověk chytne něco neskutečného, když pak dostane nějakou žblabuňu, takže já se vždycky snažím hnedka soustředit. Ty jsi vlastně naskočil do Superligy na Chodově, od té doby vlastně jsi furt v brance. Vnímáš to, že spoluhráči už tě vnímají už jako stálici, nebo nějakou změnu tady v tom chování spoluhráčů? Asi mi už víc věří. Je tam super podpora. To znamená, jako já si to užívám, protože pro mě je to strašně důležitá ta důvěra mezi obráncama, nebo celkově mezi týmem a golmanem. Já jsem názoru toho, že nikdy jsem nikomu nevyčítal, protože jsme jenom lidi a já vím, že jednou tu chybu udělám taky a pak čekám prostě od toho týmu, že mě taky nic nevyčtou a podpoří mě. Super, díky moc a až se daří v dalších zápasech. Děkuju moc.